Tak ještě jednou všem krásný dobrý den. Já jsem rád, že se nám podařilo s paní ministryní dneska ráno v 8 v České Lípě domluvit termín zkusky v této poměrně hektické předvolební době. Je složité najít jakékoliv termíny, tak paní ministryně patří dík za to, že vyrazila z Prahy o hodinu dřív, aby se s námi mohla potkat. Cíl té zkusky byl jednoduchý, už v podstatě od letošní jizerské 50, kde jsme s paní ministryní přímo na místě řešili budoucnost jizerské 50 a také infrastruktury, která je pro jizerskou 50 využívána a kterou běžně využívají běžkaři a turisté, tak jsme se shodli, že až bude připravený nějaký projekt ze strany obce a pořadatelů jizerské 50, že se potkáme a popovídáme se o financování. Takže tolik asi moje úvodní slovo a poprosil pana starostu Holuba, kdyby řekl něco o tom projektu a o té přípravě, jak jsou s tím daleko. Děkuji, pane hejtmane. Já bych chtěl v první řadě poděkovat Libereckému kraji a panu hejtmanovi, který v podstatě od té jizerské 50 v letošním roce zaštítil celou tu iniciativu a on zprostředkoval ty první jednání se všemi dotčenými orgány, které samozřejmě tento projekt nebo případná studie zajímá. A samozřejmě děkuji za zprostředkování schůzky s paní ministryní školství, která myslím, že byla dneska vcelku plodná. A my jsme se posunuli dále, že jsme dostali příslib toho, že financování by se na tento projekt našel. Abych řekl velice obecně, oč v podstatě jde, tak samozřejmě jizerská 50 je tady důležitým hybatelem, nicméně tento projekt, nebo ten, on není ještě projekt vypracován, je vypracována nějaká prvotní studie, má za cíl v podstatě udržet nástupní místo Bedřichov stadion na jizerskou magistrálu i v období, kdy počasí a přírodní sníh tolik nepřeje. A není to ani tak konstruováno kvůli tomu, aby se závod jizerská 50 mohl uskutečnit, protože závod jizerská 50 má samozřejmě jiné možnosti a závod jizerská 50 se uskuteční i bez této iniciativy, jak věříme v každém roce již letos. Ale je to především to, aby se dal využít Bedřichov a jeho infrastruktura, parkovací plochy, a aby jsme umožnili běžkařům z aglomerace Liberce, Jablonce, z celého Libereckého kraje, ale i dále ze střední Čech a z Prahy, protože návštěvníci z těchto oblastí k nám o víkendech a i v podstatě v týdnu dojíždějí na jizerskou magistrálu a běžkové lyžování je čím dál tím populární a ten trend toho aktivního sportu je růstový, to znamená, se dá očekávat, že ten zájem o to běžkové lyžování bude zesilovat. A my díky tomu, pokud se nám to podaří zrealizovat, a teď už pevně věřím, že by se nám to v příštím roce snad povedlo zrealizovat, pomůžeme v podstatě uspokojit potřebu těchto lidí, aby v podstatě mohli běžkovat z Bedřichova, aby si pohodlně zaparkovali nebo dojeli v podstatě autobusem, protože do Bedřichova dneska jezdí MHD jak z Jablonce, tak z Liberce a mohli v podstatě vstoupit do stopy přímo na stadionu. Pomocí toho umělého sněhu se pokusíme přiblížit nahoru pár výškových metrů dále na novou louku, protože zase si nemůžeme vytvářet vzdušné zámky a snažit se zasněžovat 20 km v jizerských horách, chráněné krajinné oblasti v žádném případě. Naopak, šli jsme tou cestou realizační, protože tento projekt nebo tato studie je v souladu s územním plánem obce Bedřichov a všechny dotčené orgány nám neřekly ne. Mám na mysli Lesy České republiky, Povodí Labe a samozřejmě Agenturu ochrany přírody. Všichni tyto orgány, s kterými jsme aktivně komunikovali, nám řekli ano, můžete s tom pokračovat, přijďte s nějakou projektovou záležitostí a budeme se k tomu vyjadřovat. Já bych určitě na začátek nebo na úvod chtěl moc pochválit pana hejtmana, poděkovat mu, který se maximálně zasadil o to, že se ten projekt rozběhnul a blížíme se k nějakému zdárnému konci. Určitě bych chtěl poděkovat kraji a MŠMT, kteří přislíbili spoluúčast na tom projektu a díky jejich spoluúčasti budeme schopni ten projekt vlastně zrealizovat. Za nás za jizerskou 50 tuhletu iniciativu vlastně pana starosty z Bedřichova velmi vítáme.
a jsme rádi, že něco takového vznikne. Pro nás je to samozřejmě tím, že ten event je na 3 dny, tak pro nás to, nám to určitě pomůže, ale v principu největší přínos bude právě pro obec Bedřichov jako takovou rozšíření té lyžařské sezóny vlastně tím, že by se použili ten technický sníh, tak ten má delší trvanlivost, tudíž jakoby vydrží a tu sezónu prodlouží do nějakého období, kdy už by normální sníh v těch místech tál, takže tam udržíme ten přístup a obecně to podpoří celý cestovní ruch. A tímhletím vlastně projektem, který není některak megalomanský, že bychom zasněžovali, jak už pan starosta říkal, 50 km, ten cíl určitě nemáme, ale otevře nám to přesně tu cestu do těch vyšších pater Jizerských hor, kde už doufáme, že ten sníh bude tak jako takový. My teda samozřejmě doufáme, že zima bude letos mnohem lepší, než byly poslední dvě. To si vlastně přejeme k Ježíšku každý rok, tak doufáme, že letos to dobře dopadne. Jenom krátce, zatím ty předběžné odhady nákladů jsou kolem 10 milionů na samotnou infrastrukturu, plus jsme se dneska bavili o tom, že by součástí toho projektu mělo být i nějaký další zázemí pro děti a sportující mládež. Paní ministrině říkala, že samozřejmě při budování projektu infrastruktury je taky rozhodující, jak se do toho projektu zapojí obec a kraj finančně. Tak já jenom zopakuju to, co říkám už vlastně několik měsíců, že tak jako kraj podporuje pořadatele Jizerské padesátky jako jedné z těch největších sportovních a také společenských akcí v regionu dlouhodobě, tak chceme podpořit i výstavbu infrastruktury a pan starosta přislíbil vlastně dokončení projektové dokumentace, takže by Liberecký kraj chtěl mít v rozpočtu na rok 2017 už konkrétní částku odpovídající zhruba 30% odhadu té investice, to znamená, bavíme se tady o nějakých 3 milionech korunách z rozpočtu kraje, které já budu navrhovat. Umím to asi přirovnat třeba k areálu Hraběnka, kde taky přispíváme na vybudování potřebné infrastruktury, které souvisí se sportovním gymnáziem. Tady to je velice podobná záležitost a já pevně věřím, že krajští zastupitelé jak před volbami, tak po volbách budou mít pro tuto podporu pochopení, protože na rozdíl od vesnických tratí, do kterých byly investovány z veřejných zdrojů 100 miliony korun, tak tohle je trať, která reálně funguje. Bavíme se tady o 2,5 km zasněžované trati zhruba na nějaký takový vzdálenosti. Je to velice racionální investice, která může otevřít Jizerky i v zimách, které se nás teď potkaly v posledních 2 letech, vlastně velkou část sezóny. A já samozřejmě společně s organizátory věřím tomu, že zima bude normální, tak jako jsem samozřejmě na začátku léta věřil tomu, že bude normální léto, tak nic jiného než věřit nám tady v té oblasti nezbývá.